Můžete prostě nepolovat na 2 vteřinách. Je damage uče. Čekejte. Můžem. Pacha. Vole. Je vemu, ne? Ty kokos. Tak, je nasranej. Tak, Kejtu nabindovat, pacha. Rekord, by the way. Doprava. Tam úplně pod, pojď v klidu. Tak, pojď skrz. Přeběhnem. Je furt běžíme. Budem bejtit. Pojď přeskočit, bacha na tu plošku lepřu, dobrý. Tak, tak, tak. Doleva. Bacha. Pěkej tě. Pěkej. Pojď. Zůstaňte. Jebne z téhle hry. Ano. Padl se. Skrz. To čo bol za kokota? Ako by... Musel som mu zniť, lebo by ma to zabilo. Yes. Kodu, ešte neres... Tyvo, neresujem zatím, neresujem, neresujem. Trapy. Yeah. Jo, ale pak by musel resnúť pred mezifázy, jo? Je nezabilo. Bacha, budou chainy. Chainy pryč. Bacha na spajky, bacha na spajky, poďte zahrát. Bacha koule. Pojďte skrz, udělejte místo, bacha na spajky. Bacha na spajky. Trapy zahrát. Pan stopovat damage. Stopněte damage, chainy půjdou pryč, chainy pryč, chainy pryč, chainy pryč. Stop damage furt. Koule, jdete, nepředběhejte, ale dobrý, můžete. Jebana. Jděte tu kouli, bacha na spajky. Bacha na spajky.
oslabit ještě. Jeďte, Valto. Paráda. To Mondi mě zabijete. Res Mondi, musí to hrát s náma. Bacha na krajiny. A pojďte zahrát spajky, zahrajte. Pojď. Paráda. Tak, v klidu. Je to vpravo. Pojďte, úplně pod, nikdo neběží na. Paráda, pojď, předběhneme je. Pojď, běžíme. V klidu. Teď budem bejtit, v klidu bejtíme. Budem přeskakovat, jo? Pacha, jsou tam plošky. V klidu, pojď. Tam intelekt. Doleva, máš ho. Pěkej. Teď půjdem ke gejtě směrem, bacha. Ke gejtě, bejtíme. Pěkej. Jdeme. Zůstaň. Nehejbat. Krlo, hlavně dobrý. Čekejte s damagem. Bose. Halte. Fotky. Čejny pryč. Od bol. Od kouli. Jo, od bolí. Pojďte na ně. Utíkejte od těch koulí. Halo, nespí. Popí. Musí blaze potom, jo? Vidu, máme. Pojď. Jo. Spajky zahrát. Resně toho, teď ho, Res. Trafí. Beto. Zahraješ to? Jo. Ok. Řekni, když chytneš chain. Ale insane damage, jenom to zahrajte. Chainy pryč. Soustřeďte se na spajky. Spajky. A koukejte na koule. Koule pryč, vodík pryč s chainama. Pojďte do krce na kraj. Jeďte. Natlače jsem na ňu. Help podcasty se low. Teď zahrát spajky. Trapy, nedávat na kraj, tady kolem bossa jedejte, bacha, ale skudu, já mám tři FPS. Budeš mi hopko, chaos? Chainy. Bacha, chainy pryč. Bacha na spajky, zahrajte spajky. Pojď. A pryč od koulí s chainama, pojďte do rohu. Tady do rohu u nás. Bacha, jedou spajky, valte bose. Jedou spajky a trapy hlavně do prostředka už, jo? Jakoby. Blíž prostředku, dobrý. Nedávejte na kraj, hoře. Dobrý. Desky, cokoliv máte. Musíš je vybrat. Já jsem dead. Chci někdo brát. Ok, beru. Hopko na šíze. To se posralo na konci, ty kokot. Mondi, jak to, že jsi byl dead na kill pool? Dvakrát jsem mrav. Já jsem zrovna tak zbyl, ty vrahy. Na konci se tam budu muset.